Ozýváme se po delší době. My máme jídlo. Ale zatím neřekneme, kam jedeme. Schválně si tipněte, kam bychom mohli jet. Ale máme s sebou Mio, naše oblíbené, které nám přivezli kamarádi z Ameriky. Tady to zrovna bylo nějaký tropický, jsem si dala obal. A pak jsme objevili novou, no ta čokoláda už je stará přes 100 let. Skoro 100 let. Skoro 100 let. 90. Ale ne tenhle ten kus. A je to čokoláda, která je s kofeinem a ještě s kólovýma ořechama, takže je taková jakoby stimulující. Takže se máme snad... Nám držte palce, jak tam dojedeme. A snad si to užijeme. Takže další video bude nějak z cesty, ale to ještě stejně neřekneme, kam jedeme, až tam dojedeme. Tak čau. Čau. Tak my jedem. Po dlouhé době na další... Ze socialistický země do socialistický země. Jo, počkej, to je nápověda, nevím říkat, kam to. Ale kvůli tomu jsme se to nevybrali, to zjišťujeme až teď, úskalí totalitarismu. Takže uvidíte, jo? Takže po vlastně 4 letech jdeme na nějaký trail, který je delší než týden. Než 180 km. Než 180 km, což není, to je taky kratší. Takže tam jsme se měli cítit trošku jako na trailu. Jsme totiž na trailu. Tak jo. Pa, pa. Čau.